Fajn, kdo je tady fanoušek Tomáše Kosky? Všichni. Další věc se jmenuje Labutí pásmo a je hlavně pro lidi, kteří jezdí dvojkou. To trochu mám, je to další. A nebojte se toho, není to něco jako odradka. Labutí pásmo. My z Labuťákova si svůj osud nevybíráme. Ocitli jsme se na starém městě, zde jsme na vlastním hřišti, zde porážíme krávy i polobohyně. Na zdejších polích jsem zakopal fotku své matky a vykopal válečnou sekeru proti všem šmolům a blbečkům, co si chtěli hrát na pravidlo. Jako malý Robespierre jsem si s ničím nedělal velkou hlavu. Byl jsem silný i jako malý v Obloukový, kde jsem líbal holky za tisem a byl pirátem na lodi. Během let nějak zhábnul. Z oken školy jsem viděl, jak kácejí dřízy a staví korfan. Byl jsem rád, prodávají v něm lacený víno. Čím víc ho vypiju, tím víc se bojím, že mi vezmou moje sny, ale dostávám po něm strach snad ze všech květin. Je tu ale spousta zbytečných věcí a lidí. Anonymita bývalých jeřárnic a budoucích pokladů, spousta nesmyslných hádek před vchodovými dveřmi a propitých nocí bez vlhkého konce. Na první zastávku autobusu taky nikdo nechodí. Spoustě lidem stačí vidět kašnu a hned jsou veselější. Ideální večer je pro ně kebab s čajem. Afričany tu moc nestrpí. Máme tu most, který je podobný jako ten v Ústí, jen po něm míň chodí bubení z UDG. Spojuje dvě strany, dvoje typy lidí, dvoje skály. A na Silvestra má vždycky konsko. Sedíme uvnitř vždy vzadu a raději jim pozorujeme. Míme stadion, kde se z lidí stále sportovci, nejenom obklopeně bruslákovými lidmi. Bolestnejší je to nejmenší. Tady může přijít málo. A musíme pospíchat, Tomáš Kosky. Nikdo neví, proč se průtahu říká průtah, nebo kdo to byl myslel. Jsou tu dvě školy, jejichž studenti se přes den nesnášejí a v noci spolu souloží. Jsou to obrovské budovy s tak širokým stínem, že se z něj většina lidí nedostane. Ale i tak je to ta lepší část budoucí generace. Škoda, že potenciál je tak zranitelná mrtka. Pamatuj si ten den, kdy jsi poprvé ucítil rybinu. Nikdy nezapomeň, jak zkoutil tvůj potenciál a vzpomeň, jestli někdy uslyšíš sem tak trochu jako Holden, vzpomeň na všechny mrtvý umělce. Protože to byla právě Libby Holka, kdo zabil Jarona Salingera. A krvežíznivý duchové nejsou takový skurvený dobráci jako my. Labe a jeho nábřeží tě odkojilo severočeskou závistí a zlobou. Ale tobě je to tak hezky jedno. Líbilo by se tu Eriku Cartmanovi. Dal by si v hospodě u přístavu pečenýho žida během povodní v roce 2002. Ale to je tak trochu jiný příběh, každopádně by to byl náš nejhorší dobrý kamarád. Je tu tisíce způsobů, jak od sebe odehnat všechny můzy. Můžeš si dát radši koule nebo velký kebab, umřít ve škuneru, přežít dětství s vínem v parku. Kdyby se radši závodně krádl děti z kočárku. Ulice Boldenbachu mi byly vždycky cizí. Lidi, co se tu narodí, musí nosit zvláštní znamení. Možná je to tím, že prvním barákem tady byl bordel a možná tou spoustou rezavých německých plachů. Ovládá to tu mafie, která prodá vlastní matku, aby byly prachy na divadelní představení. Medvědy tu zavírají do garáží. Garáž je to nejlepší, co tohle město potkalo a stejně se najde vždycky pár kreténů, který na ní budou nadávat. Ideální místo založit industriální kapelu. Kde je sakra místní trend? Německá blízkost a pár černých čtvrtí vyvolává pocit, že je třeba něco řešit. Když být v pohodě, fotográváš obludy, co bojovali za Janov. Občas se tu pochuduje na potomků politických vědňů, ale myslí to tak nějak naopak. Moc se tu nenosí silný gesta, ani divadla ne. Lidi si radši zajdou do kina na film od Viewega a pak pokračují dál na cestě do Olympie. V době, kdy ještě žil Ivan Hlinka, se děti učili plavat na základce s malým bazénkem. Lidi si tu nalhávají, že nejlíp bylo ve starém Palermu. Žijou v celkovém nudném bludu, že je hustý mít svůj vlastní názor. Sem tam uvidíš i českou vlajku. Prázdný kavárny a přeplněný diskotéky, po povrchu klouzající životní styl. Štěstí snadno a rychle. Všechno je to o tom mít konexe a prachy pod polštáře. Hospody plný správných chlapů, co postaví kůlnu a zabijou prasa. Levou rukou. Dej si 12 kousků a zmlátíš ženu, děti, i cikána odvedla. Blíží se Bino, čtvrt, za kterou je potřeba udělat tlustý 3 dečky. Čtvrt, kde umírají sny. Čtvrt Labuš, poslední zastávka. Konečná. Hlavně, že celá bitva proběhla bez boje. Obě strany se už na začátku dohodly, že tudy sperma nepoteče, jen si vyměnili zrádce a šli zpátky k milenkám. Nejhůře z toho vyšla třetí strana. Neměla se kam vracet, staly se v ní duchové, pěstují žito na bitevní pole. A nejvíc jim vadí, že už několik měsíců neprší. Tichý pole, tichý vítr, tiché postele. Čekají, až roztaje i půda.
chtějí se odrazit ode dna. Ale odkryje to jenom kosti jejich předků. Není kam utéct, lze jen díra zakroutit hlavu. A pak zaplatit i za ty, kteří už dávno odešli. Třetí strana má vždycky smůlu. Důležité je nebýt první ani třetí. Ale tak nějak si šudla ten svůj velký chce. Každý má své temné období. Někdo pár let nežere maso. Někdo volí republikány. Někdo pije čaj po litrech. Někdo zvrací každý den. My Ho máme právě teď. Tak to byla nejdelší věc, už to bude rychlejší. Velkým impulzem pro napsání téhle sbírky, kromě toho, že Happening byla i jako smrt Salingera, která nás jakoby dost ovlivnila, byla to energie, která nás znala dál. Další, tohle věc je čistě moja, jmenuje se Ketchup. Můžeš mě zachytit jen v určitém momentu, jinak jsem delta hořící let. Můžeš si domýšlet, stejně jsem jen póza, umělec rychlou kurzu, novorozený dět. Mezi mé koníčky patří sport a bourání věží, části lovec skautů a trdlo v lední hry. Z jahody se šlehačkou, usmažený na betonový pánvi, si mít doma kolekci vyměnitelných ší a žádný rohy v místnosti. Potřebuji prostor pro autorský mlčení a děvky v backstage, cudný a chladný a vším zklamaný diváky. Stejně bys nepoznal, kdybych volal o pomoc. Poslední věc, původně jsme ji skládali na zakázku pro Michala Malátního, ale nakonec zájem projevil i Míša Motečka. A vlastně v rámci souboje tady těch dvou mediálních magnátů nakonec vyhrála kapela Rošťáků z Urhoště. Takže posíláme do Urhoště poprvé. Humorem Michala M. I když láska bývá jako kámen, s naší láskou už je amen. Vlastně moje první zimní vločka, jak pro starou bábu jí kočku. Při odchodu si mi přála hodně štěstí, ale víš, že jsi moje osudový neštěstí. Nekryju si výhled, když tě po půl roce potkám. Pryč jsou doby, kdy jsem byl zaletlej jak potkan. Naše láska jako trám. Stal se z ní starý krám. Láska silná jako trám. Zůstal po ní velký šrám. Protože kmeny silná noha stromu víš, tak zahoď prosím strach a pojď ke mně blíž. Povstala si jako Fénix z popela. Byl jsem ten, koho si prve nechtěla. Ale strhla si svou pásku a prokoukla si naší lásku. Jsi jako kurtizána a já dobrák od kosti. Pryč jsou šťastný rána a žádný starosti. Naše láska jako trám. Stal se z ní starý krám. Láska silná jako trám. Zůstal po ní velký šrám. Richard Krajčo nám hrál skladby z druhé ruky. My žili na sídláku, ale mysleli na stromy, pole, luky. A já si vzpomněl na chvilinku na tvojí drahou starou maminku. Jak jsem odhraboval k jejímu srdci cesty zavátý a zlomil jsem u toho hrábě pluhy i lopaty. Naše láska jako trám. Stal se z ní starý krám. Láska silná jako trám. Zůstal po ní velký šrám. Chytl jsem tě za ruku, myslel, že to bude naše. I když budeš nosit paruku i přes všechny ty vraždy. Vždycky jsem si myslel, že jsi ta pravá. Jenže stříčka dohořela, to se prostě stává. Seděl jsem ve vlaku. Tudum, tudum. Jel jsem za tebou stovky kiláků. Tudum, tudum. Tak jsem poznal novou dívku a pak se vzali. A tak já teď, když moje dítě pláče, přehrávám mu vyhled srdce rváče, aby vědělo, že i když je svět slzavý údolí, vždyčtí zklamání vždycky ho převolí. Tudum, tudum. Tak to je všechno, Tomáš. Děkujeme.